Honzi, co tam bude? Tam běžím ještě víc doleva. Ještě víc doleva. Třeba natočíte to. To nejde se nikdy vidět. Už nevidím. Jo. Marti, ty mu běž na bok, To bude něco většího než potica. Honzi, co myslíš, že to bude? Doleva, ne doprava, doleva. Na druhou stranu. Tak, klidu, netáhej ho, spolu. Bude něco většího než potica. Marti, co to bylo podběrat, super. Neho. Marti, ti urve, neho. Ježíš, to bude sumec, Ondro, určitě. Jo, neho se unavíš, to taky. My nic nevidíme. Že? To je úplně... Můžu namotávat? Co? Můžu namotávat? No, namotávej. No, přimotaj chvilku. V klidu. Máš to s krmítkem? Prosím tě, že si to nevážeš víc. Neboj. Ten je velký, že jo? On si odmoceš. Tady odmotávej, to je něco odmotávej. Jo, podrž si. Tak Marťo, vytáhni ten podběr. já jsem vás nikdy nenatočila u toho. No. Pak se na to podíváte, jak se chytili velkou rybu. Tak to sláva. To nebo. Můžu? Jo. Ten je velký. Můžu? Marťo, vytáhnu, zvíhnu a půjdeš podívat. Ten je Ježiš, ten byl veliký. To je opr. Dobrá, to jsem. To je velikán. Není, to není 70, ale je velké, pěkné. Už tak se tahá ryba, ty. Taháže pytelece. Můžu ho pustit? Jo, já pustím, jo? No Já vyfotím Ondráška s rybičkou. Je, chudáček. A tak to na to nemůže Ondrášek, ne? Za to může kaprek se zaháká. Ne, on si ho změří. Ale za oko, do oka. Mami, ne. Jaký oko? Zastup se si. Ještě jo. 63. 62. Můžu si ho pustit, prosím. Já pustím. Počkej, Ondráška vyfotím ještě s tou rybičkou. Já jako držím. Dáš mi do ruky.